Strana 41, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak tady vidím nějaké mobilní telefony, různé označení, nějaká cena. Takže to bude o mobilech. Lenka toužila po telefonu s označením A3 a na začátku roku měla naspořeno 1700 korun. Měsíčně dostává kapesné ve výši 200 korun mimo letní prázdniny. Za dárky v průběhu roku utratila 600 korun a za pomoc o prázdninách dostala od babičky 1800 korun. Úloha A. Může si Lenka na konci roku koupit telefon A3, což je tenhle ten. Tak jdeme na to. Tak měla na začátku roku naspořeno 1700 korun. Tak, teďka kapesné. Měsíčně 200 korun mimo letní prázdniny. Takže rok má 12 měsíců. Letní prázdniny jsou 2 měsíce, takže kapesné dostávala pouze během výuky, během školního roku, takže to je 10 měsíců. 10x200 10 už říkám výsledek, že jo, rovná se 2000 k tomu přidali. Jo, myslela i na své blížní, takže jim koupila nějaké dárky za 600 korun a ještě o prázdninách dostala od babičky 1800 korun. Takže nejdřív se vypořádám s tím, co dostala, to je 1000, 3000, 4000, a 800, to je 15, takže to je 5000, napíšu to líp. 5000, 500 a teďka bez 600 no a to je 4900 tak no a porovnáme 4900 s cenou toho telefonu A3 a to je méně takže bohužel není nemůžeš si to koupit ano Tady je to ještě rozepsáno, ještě trošku podrobněji. No, takže se podívejte na B a zkuste při přerušeném videu vypočítat úlohu B. Máme vypočítáno, tak jdeme na to, porovnáme řešení. Mohla by si Lenka na konci roku koupit telefon A4? Který, kdyby jej zlevnili o jednu desetinu ceny, tak to znamená, co? Podíváme se na to řešení. Tak, jedna desetina ceny, to je 540 korun. Čili po slevě původní cena, sleva des, jedna desetina, rovná se 4860 korun. Ona měla tohle na spořede. No, ještě i trošičku zbyde. Tenhle, ten by si Lenka koupit mohla. Takže, když budete spořit, tak si musíte vždycky propočítat, jestli potom na danou, daný, danou věc, na kterou se těšíte, máte, anebo nemáte.